Tak, dobré odpoledne. Já jsem se připravoval na dnešní diskuzi důkladně po dobu 2 měsíců a sepsal jsem několik různých variant a myšlenek. Ale ve chvíli, kdy se blížil ten dnešní den, tak jsem zjistil, že mám problém poskládat to do jediného příspěvku. Zároveň jsem jaksi relativizoval svá vlastní východiska nebo myšlenky. Tyto své rozpaky jsem pak završil ve chvíli, kdy jsem všechny své připravené texty, které jsem si vytiskl, nechal v kopicentru. A přišel jsem bez nich. Jo. A ještě v tuhle chvíli vlastně stále váhám, jakým způsobem mám do té diskuze vstoupit. Jestli z hlavy zkusit se sumírovat to, co jsem si připravil, anebo zvolit druhou variantu, která mě napadla ve vlaku, a sice, že bych mohl se vyjádřit jednou svojí básní, která vlastně jakoby odpovídala tomu, jak jsem sformuloval název svého příspěvku. Literatura čím není, ale mohla by být. A vzhledem k tomu, že jsem jaksi v rozpacích, tak asi přistoupím k této variantě, protože čtení básně bude snažší než cokoliv jiného. Je to básně z roku 2016. Název Největší báseň všech dob. Motto 99,3% Čechů jsou básníci. To je citát z jiné básně Tomáše Míky. Schyluje se k největší básni všech dob. Částečně žita a částečně psána bude. Tak poslouchej, básnický lidé, a přijímej, co dávám ti s klidem. Celý systém společenský je jedním velkým předstíráním, vyprázdněných forem a žánru opakováním. Předstírá politika, předstírá věda, předstírá umění, jež zkrášluje nám pouze naše vězení. Nevládne idea, vládne ideologie. Ze všeho nejvíc však předstírá poezie. Všechno plné mrtvých, nudných věd, které tvoří papírový svět a nikde žádný živý květ. Tak přestaňme s předstíráním. Přestaňme klanět se molochu v rouchách konejšivých, v nichž osobní důležitost a společenský status hrají hlavní part. V nichž cítíme se něčím, co je klam a mam. V nichž prázdnotu našich životů zastíráme. Vylezme básníci nuže ze svojí staré kůže. Buďme prvními, kdo přestane starou hru hrát, kdo odváží se budoucnosti přitakat. Nechť poezie experimentem je žití, vědou, školou, sportem a uměním, básnických domů budováním,
básnických vozů a strojů konstruováním, myšlenkových světů stavěním. Avšak poezie jako poezie, toť nesmyslná tautologie. Co smysl má, je básnický rytmus, dech a ladění, v němž básnický člověk se může zrodit a ustálit. Neboť poezie, toť tanec, tanec oslavný a světotvorný. A proto pravím vám, básníci milí, že celý vesmír čeká na tu chvíli, kdy se v Praze zrodí nová řeka. Řeka básnická, řeka kosmická, řeka multidimenzionální a ultrasférická. Řeka propojující tělo a ducha a nebe a zem. Řeka ze slov a tónů a rytmů a jmen. Zde v Praze, v Čechách, v Evropě srdci. V kotlině české od věků k tomu určené země vyvolené by stala se nového světa s řídlem, nového žití básnickým vřídlem. Tou řekou musí být báseň kolektivní, částečně žita a částečně psána, ze slov, těl, hlasů poskládána. Stavba a řeka zároveň. Básnická řeka postaví stavby světa nového, základy života budoucího. Vždyť tento svět byl stvořen slovem a jazyk je naším příbytkem. Slovo bylo na počátku a bude i nyní na konci věku starého, který je novým začátkem. Ať slova naše jsou cihlami, verše a věty maltou, ať slovem dokážem proměnit báseň v bytí, společné bytí lidí, jak slov a slůvek v básni, kde lidé jsou hlásky jednoho slova – život. Připomínám tedy, že to báseň z roku 2016 a je završením mého životního období, kdy jsem se jaksi vzdálil tomu běžnému, prostě těm institucím a tomu, co běžně považujeme za realitu, a jaksi jsem se vznesl na to a z této pozice jsem začal snovat vize nového příštího. Samozřejmě ta báseň obsahuje v sobě takový vlastenecký, ezoterický eschatologismus, se kterým se ne každý může ztotožnit. Nicméně jsem přesvědčený, že tady určitý potenciál pro zrod nějakého nového uspořádání věcí se nachází. A že umění a literatura by mohly být předobrazem toho, té nové hry. Asi tak bych to vyjádřil nejlépe. Ta stará hra se zdá být už jaksi vyprázdněná. Jestliže historická avantgarda rozbila hranice mezi uměleckými disciplínami a různě propojovala, tak já se domnívám, že je tady možnost to její snažení dotáhnout ještě dál a rozbít hranice mezi společenskými institucemi a nechat literaturu propojit s vědou, vzděláním
a řekněme organizací mediálního prostoru. A asi to vystižení nedokážu teď vyjádřit. A proto tady svůj příspěvek, který jistě zaujal a zároveň přinesl nějaké nové rozpaky na straně autora i posluchačů. Zakončím.